Ahoj, já jsem Erik a vítám vás u dalšího videa. Dneska nás čeká cesta do Prahy, tak jsme vás vzali s náma. Po cestě do Prahy máme jeden takový malý rituál, a to je ten, že se stavujeme na Melikaně a tady právě nakrmit kozy, takže i jsme si říkali, že ten úvod by byl fajn tady, a tak se na to připojte s náma. Čeká nás ať už tady tohle, tak jdeme i na podcast u kulatého stolu, tak ten den pojďte prožít s náma. Typický zvuk, který naprosto dokonale znají a okamžitě přiběhnou. Nazdar! No čus. No jo. Počkej, tady ty malý. Pojď sem. Ale klasický úkol na cestě do Prahy máme splněný. Takže pojďme, jedeme dál. Pokaždé, co jsme v Praze, tak samozřejmě tím, že mám rád gastronomii, tak teď nás něco málem přijel. A tím, že mám rád gastronomii, tak pokaždé se sem samozřejmě těším i na jídlo. A kam jinam jít na dobrou Itálii než do L'Osterie. Takže teďka ještě předtím, než pojedeme za klukama od kulatého stolu, tak se jdeme pořádně najíst. A na to se těším, protože po té cestě mám poměrně dost velký hlad. Dneska jsem ani nesnídal, protože nebyl čas. Tak to jdem dohnat teďka, dáme si no, to je otázka, co si dáme, protože samozřejmě se nějak jako snažím držet si stravu, nejíst úplně nějaké šílené a zběsilé jídla, protože člověk si do toho auta musí trochu hlídat i váhu, ale tady prostě nejde nezhřešit, tak pojďme na to. Kdo viděl minulé videa, tak ví, že já absolutně miluji Itálii. No a právě proto, když jezdíme do větších měst, tak vždycky hledáme ty italské restaurace. To znamená, L'Osterie byla vždycky jasná volba. A je tady úplně top předkrm, který je pro dva, ale najdete tam úplně všechno. Dneska jsme si ho nedali z toho důvodu, že jsme tady byli nedávno a měli jsme ho nedávno, teď jsme zase vyzkoušeli něco jiného. Ale je to fakt moje doporučení, to znamená, zajděte si sem, je topovej. A takový malý fun fact o mně, nenávidím slámky, to znamená, pokud mě někdy uvidíte s někam a mi dávat slámku, tak není to, že bych byl divný, nebo možná jo, ale to nemám rád. Původně jsem si říkal, že by dneska zvítězila pizza, ale klasicky ne. Klasicky zvítězil Arabiata, což jsou moje absolutně úplně nejoblíbenější těstoviny. Ale už nás trochu tlačí čas, to znamená, jdeme to co nejrychleji sníst a jdeme za klukama. Máme po obědě a teď už jsme trošičku v presu, protože jsme se zdrželi díl, než bylo původně v plánu, ale oběd byl skvělý, takže teďka nás čeká cesta za klukama od kulatého stolu. A už dopředu nám avizovali, že se tam blbě parkuje, tak uvidíme, snad nepřijde žádná pokutka dneska, ale tak, to by bylo všechno z oběda. A pojďme už na to, proč jsme v Praze. Tak zaparkovat se nám nějakým způsobem povedlo, i když teda úplně moc nevím jakým, a fakt to bylo dost ne že náročné, ale téměř nereálné tady v té lokalitě zaparkovat. Ale jdeme pozdě, což já brutálně nesnáším, fakt je mi to hrozně nepříjemné. Tak aspoň letíme co nejrychleji to jde, ať to zpoždění není tak velký. Podcastu u kulatého stolu je závodník rally Erik Zajec. Ahoj Eriku. Ahoj. Ahoj, ahoj.
Jak moc je rally o kvalitách toho pilota? Tak jo, natáčení podcastu u Kalatého stolu máme hotové a to je zároveň pro dnešek všechno. Kdyby vás podcast zajímal, tak už můžete najít už teď v popisku videa. Já moc děkuju klukům za pozvání, bylo to skvělé, s oběma se skvěle vykládá, takže jsem si to i moc užil. Takže já vám děkuju, že jste tohle video sledovali, doufám, že jste si ten den se mnou užili tak, jak já jsem se ho užil. Moc vám děkuju za vaši podporu. Pokud mě chcete podpořit i nadále, můžete jak na Hero Hero, ale tak i tady lajkem, odběrem a sdílnutím tohoto videa. Děkuji vám mnohokrát, u dalších videí, ahoj, čau.